jediná šance, jak tady něco změnit, je, že skutečně lidi pohnou svýma línejma zadkama a vyjdou zase do ulic, tak jak to dělají v Řecku. Samozřejmě v Řecku to vedlo k tomu, že jim tam taky ujali úřednickou vládu s předsedou vlády, pomazaným samozřejmě Měnovým fondem, Světovou bankou, soukromýma bankama a trilaterální komisí a tak dále. Jo, to sami, takže my máme teďka úřednickou vládu v Řecku, budeme mít úřednickou vládu zrovna takovýhleho chlapíka, že toho Montyho v Itálii, takže tady to může taky tak skončit, že když vyjdeme do ulic, udělají úřednickou vládu a nasadí tam tyhle ty trilaterální komisaře, který nebyli ve vládě, to znamená, že ne Vondru a Schwarzenberga, ale že si tam dají například Teličku, nebo který je taky členem té trilaterální komise, nebo si tam dají Kunerta, nebo si tam dají Dlouhého. Jako oni bohužel myslí vždycky několik kroků dopředu a mají připravené scénáře na jakoukoliv situaci, protože mají spousta chytrých lidí, kterým to je jedno, pro koho dělají, ale hlavně, že za to dostávají hodně peněz. A hodně peněz tyhle kruhy samozřejmě mají, protože ovládají a kradou tady všechny peníze, které vytvoří daňový poplatník v těchto zemích, který oni potom úplně oholí a ožebračí a potom ještě vynadají těm lidem, že za to můžou, za tuhle rozmařilost oni sami, jakože to máme například do Řecka. Ale to nám nemá bránit v tom vyjít do ulic, jenom si musíme ohlídat, koho si připustíme teda do těch vládních křesel a do toho parlamentu při těch volbách. Úřednická vláda určitě není řešením a pokud ano, tak by těmi úředníky měli být lidi, kteří nemají žádné takovéhle vazby na ty nadnárodní kartely a na tyhle ty lobby podivný a lože. Takže vyjděte do ulic, udělejme si zase další sametovou revoluci. Tentokrát se podívejme do manuálu těch strůjců barevných revolucí a naučme se, jak to dělají. Samozřejmě nemáme jejich výhodu, nemáme média a nemáme peníze, ale samozřejmě, že si tam média můžeme vzít. Nezapomeňme, že tady existuje veřejně právní médium, to je ČTK, to je Český rozhlas a to je Česká televize. A pokud tedy nebudeme mít my jako občané přístup k těmto institucím, tak navrhuju zrovna akci, kterou tentokrát nebudu dělat Pravdoláska, ale udělá to Pravdová ulice. Vezměme si zpátky ta média, vezměme si Českou televizi do vlastních rukou, nenechme jí prostě ovládat sekretariáty politických stran, který tuhle tu zemi zhuntovali a okradli a ještě mají pretenci tady jako se ucházet dále o hlasy voličů pod různými lichotkami a pod různými recepty na to, jak to zlepšit zleva nebo zprava. Vezměme si skutečně moc do vlastních rukou, vezměme si média do vlastních rukou a požadujme tuto přímou demokracii. Máme na to ústavní nárok. V ústavě stojí, že veškerá moc v této zemi vychází z lidu a že také veřejnost může rozhodovat prostřednictvím referend. Ten zákon o referendu ještě nebyl vůbec uplatněn formou prováděcího zákona, zůstává to jenom o úslibu naší ústavy. To je něco, co teda takhle dlouho po revoluci není v pořádku. 22 let máme tady jakoby nějakou svobodu a je jeden z důležitých pilířů demokracie, který je zakotven v naší ústavě, ještě nebyl naplněn. Tak se nad tím zamyšleme a rozhodně si to nenechme líbit. Normálně vyjdeme do ulic a tak dlouho stávkujeme, tak jako to dělali ti naši lidé v tom 89. a požadujeme, aby se tato vláda spakovala, aby veškerý elementy spojený s nějakým nadnárodním kapitálem nebo nadnárodními loužemi se již nikdy nedostali ani do parlamentu, ani do vládních křesel. A vezměme si naše média a udělejme si politiku v této zemi sami. Nespolíháme na nikoho jiného. To je můj recept na to, co máme dělat.